Zlo. Chodil jsem s tvojím tatou do školy. Měl bys na něho být pyšný. Však já jsu. Si své oběti nevybírá. Jako voják dostal si kulku, co? Oběsili ho. Nenechte si ujít. Je to syn třídního nepřítele. Podle mne si třídní nepřítel ty čabaju. Rudolfa Hrušínského ve výjimečném filmu. Není dobré oslavovat mezi lidma, kterým připomínáš svinstva, kterých se dopustili. Tichá bolest. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.